Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus 3, plus 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla. Podíváme se na první příklad a budeme od 18 odpočítávat do 9 a vezmeme to přes desítku. Takže od 18 do 10 odečteme. 8 a potom ještě od 10 k 9 1. Tak, tady máme rozklad. 18 minus 8 minus 1 rovná se 9. Při kterém příkladu by se nám tenhle rozklad hodil? Co myslíte? Příkladu 18 minus 9 rovná se 9. Zkusíme to, jestli to funguje také u tohoto příkladu na sčítání, kdy budeme od 3 dopočítávat do 11 a zase se zastavíme na desíce. Takže 3 a do 10 chybí 7 a ještě k 11 1. U jakého příkladu nám to pomůže? U příkladu 3 plus 8. Tak, a ještě doděláme alespoň první řádek. Takže budeme odpočítávat od 17 a dostaneme se k 9. Tak, bez 7 jsme na 10, bez jedné jsme na devíti. Kde nám to může pomoci? 17 minus 8 rovná se 9. Takže dopočítávejte, odpočítávejte, no a vždycky si zkuste říct, proč tenhle ten rozklad vlastně tvoříte. Při kterém příkladu na odčítání nebo sčítání přes desítku vám tento rozklad pomůže. Tak, dejte se do práce.